Vítám vás u obrazovek i v sále. Díky, že jste přišli. Přibelhali se, připlazili. Svatí tři zvěrozvěstové byli čtyři. Cyril a Metoděj. Nic. Dobrý. Děkuju vám. Zkusíme něco lepšího. Na pravěké galéře jsou připoutaní otroci a veslují. Kormidelník. Stát. Mám pro vás, otroci, dvě zprávy. Jedna je dobrá a jedna špatná. Kterou chcete slyšet jako první? Tu dobrou. Dobrá, po krátký přestávce každý dostanete celé smažené kuře. Hurá, že je kapitán! A teď už špatno. Po obědě se kapitán chce projet na vodních lyžích. A já pro vás mám taky dvě zprávy. Napřed vám dám tu špatnou. Je to tak lepší, tu špatnou. Budu vás 40 minut otravovat, pak vám dám tu dobrou. Budete tady mít to nejlepší, co tato země dala světu. A nekecám. Jako důkaz, jako první přijde velmi zvláštní, mimořádně inteligentní a v nejlepším slova smyslu hazardní hráč. Člověk, kterému se obdivuju a kterého jsem nerozluštil, ale to nic nemění na tom, že bude mým hostem pan Michal Horáček. Pane Horáčku, vaším heslem by mohlo být nic není tak úspěšného jako úspěch. Znáte to? No, pěkný. Že jo? A slyšel jste to někdy předtím? Nevím. Jo? Jste mimořádně úspěšný ve všem, co podniknete. Vím, že před nějakým časem jste se rozhodl, že poběžíte ve slušném čase. Kolik to bylo? 10 kilometrů? 5 jenom. 5? Nepřeháníme. No, uběhne 5, uběhne i 10. Pojďte se na Emila Zátopka. To jo. Pak si dal ještě maraton. Navíc. Předtím jste nikdy tak neběhal? Ne, ani potom. Ale dokázal jste to? To tak v té chvíli, co to nějak povedlo. Počkat, musel jste trénovat, ne? No to jsem trénoval. To je obdivuhodný. A dobrá, a pak mám ještě jednu vzpomínku na vás. Když jste u mě byl na portrét s panem Hapkou, tak jste si nějak klíče od takových těch laciných vozítek, byl to buď to Rolls Royce nebo Jaguar, nechali na stole. A ty klíče se vám zamíchaly a vy, když jste potom šli každý ke svému vozu, tak jste ho nemohli odemknout. Mm-hmm. To se tak bohemům stává, no. Jo, to na mě udělal velký dojem. A ještě jedna maličkost, pak už budeme mluvit jenom o budoucnosti. Tohle z nedávné minulosti. Když jsem vás fotil, tak jste měl trošičku vidět podrážku u boty a já jsem viděl, že ta bota je interzovaná dole kůží, což na mě udělalo, no to už si asi nepamatujete, pač jste mezi tím vyhodil. Ty boty. Aha. Jo, že tam měla intarz z kůže. Vážně? Udělané. Jo. To byly dobrý asi teda. No to byly ty nejlepší. A tehdy jsem poznal, co je úspěch. Pač já mám takový ty boty, že jo, za ty 4 000 korun, takový ty, ale tohle bylo něco vážnějšího. No a teď budeme mluvit o vašem projektu. Protože během týdne, tuším 21. října, bude uveden na prknech Státní opery pražské. Je taky nějaká jiná? Nevím. To jako v Drážďanech se snad nějakou opera. Štátsoper, já na tyhlech. A bude uvedena vaše veršovaná hra Kulikam. A teď vy mi prosím něco řekněte. Vím o tom všechno samozřejmě. A víc než vy. Ale řekněte mi něco o tom projektu, prosím. No, je to taková složitá věc, nevím vlastně o jakou složku bych teďka vám měl přiblížit, ale pokusím se říct něco o tom, proč jsem to nazval novým českým slovem, o kterém doufám, že pronikne do slovníku češtiny, a to slovo je lyrikál. Oni se tady provozují muzikály,
A to slovo muzikál naznačuje, že tam jde o tu muziku, ta muzika, že je to důležitý a všechno ostatní jakoby vedlejší, takže když se řekne třeba Drákula, tak se řekne autor Karel Svoboda. A právě protože on udělal tu muziku, která je podstatná. A tady je to jako opačně, tady všechno vychází ze slov a z veršů, těch veršů je tam 2009, protože jsme v roce 2009 a já chci mluvit o tom, co prožíváme. A pak přijde Petr Habka a řekne, tenhle kus ano, to je dobrý, s tou udělám píseň, tady mi nic nenapadá, necháme to tak. A tak podobně, nakonec je tam 19 písní, ale ta zásadní věc je, že to je vlastně dlouhý písňový text, nezvykle dlouhý, protože má těch 2009 veršů. No a aby se to dalo provozovat, tak tady už začíná ta první složitost. K tomu je potřeba najít lidi, kteří umějí jednak hrát, jednak zpívat a jednak taky tančit. Není jich mnoho, říká se, že jsou jenom v Americe, ale myslím, že to není tak úplně pravda, že se najdou i u nás, bo to složitý je hledat, ale domnívám se, že jsme je našli. To ostatně posoudíte potom vy, jestli mám pravdu nebo ne, ale myslím si, že ano. Je to dost složitá věc i proto, že tam jsou tři alternace. Jo, to nebývá zvykem, pan režisér Dodo Gombár se přiznal, že ještě nikdy v životě nepracoval se třemi alternacemi, takže vlastně se pořád musí těm lidem znovu vysvětlovat, co mají vlastně dělat. Ale je to lákavé v tom, že my vlastně nikdy neuvidíme totéž představení, i když v té první sezóně bude 60 představení ve Státní opeře. A to proto, že ta hra se jmenuje Kudikam a hlavní postava je tady Kudikam. Ty máme tři ty Kudikamy. Pak máme tři hlavní hrdiny, takové poutníky, pak čtyři hrdinky Martiny, pak tři věštkyně a tak dále. Takže, a není to jako stanovený, to není jako přesně, že Kudikam A hraje s Martinem a s Martinou A, ale tak jako jak se to sejde. Takže už já v matematice nejsem moc silný, ale myslím si, že je skoro vyloučený, aby se během jedné sezóny sešla ta stejná sestava na jevišti, takže to pokaždý bude dobrodružný. Ale verše zůstávají stejné. Verše zůstávají stejné, ano. A je obtížné se je naučit? Já vím, že vaše poezie je nevšední. Tak pro mě by to bylo nemožné. Já se obdivuju lidem, kteří to skutečně zvládnou a pamatují si to všechno. Já se nepamatuju vůbec žádný svý texty. Habka si to taky nepamatuje. No a tady prostě jsem viděl, že to zvládli. Ale nejde o to, že ty verše jsou stejné. Tady jde o to, že každá ta osobnost je jiná a vkládá do toho úplně něco jiného. Jo. Třeba ty Kudikamové jsou tak, že nejmladším z nich je 24-letý Vojta Dyk, zatímco tím starším, nejstarším mezi nimi je pan Karel Dobrý, který mu už je přes 40 let. Takže pochopitelně do toho vkládají různou životní zkušenost, různou osobnost a pokaždé je to pro mě vzrušující. To divadlo je totiž nádherný tím, na rozdíl od všeho, co jsem dosud zažil, což se zaznamenává, naše písničky se prostě natáčí ve studiu a jednou je to tak natočený a basta fidly už tak na věky je. Zatímco tady je to pokaždý znovu. Pokaždé je to otevřený samozřejmě i chybám a všelijakým nečekaným okolnostem a já jsem pochopil, že to je to pravý hráčský prostředí, jo? To, že pokaždý je tamto riziko. Máte za to, že bohatý člověk má pomáhat chudým? Ano, mám, protože ono to bohatství, člověk, který zbohatne, většinou to vysvětluje svou usilovnou prací, dobrými nápady a úsilím a tak. Ano, to je potřeba, ale stejně řeknu vám, nejvíc ze všeho, co potřebujete, je štěstí. Vždycky je to tak. Je mnoho chlapců po různých garážích, třeba v Americe, ale nějakým řízením osudu, který ani není tak úplně v jejich rukou, jenom někteří se stanou zakladateli Apple třeba, jo, nebo Microsoftu, ano, nebo něco tak podobného. K tomu potřebujete veliký štěstí. A jestliže si to člověk uvědomí, tak ví, že měl štěstí a jiní ho třeba neměli. A někteří ho měli hodně, hodně málo a jsou třeba upotaní na invalidní vozík. Jo. To je velká smůla, která člověka v životě potká. A myslím si, že ten, který to štěstí měl, by něco z toho svého štěstí měl aspoň trochu splácet těm, kteří ho neměli. Skvěle. Děkuji vám za to. Ale nechoďte ještě. Nechoďte to. To nás slyším. Jste první, ono se dneska říká movitý, ale to je blbost. Vy znáte češtinu, má to být mohovitý. Protože movitý to je, že se dá pohybovat. No. To lidi používají, jo? Zblblili do čista. A vy obdivujete češtinu. No já češtinu, to můj jediný výraz, jo, který bych použil, to je láska. Já miluju tu naši krásnou řeč, která oproti takové angličtině, ve které se výborně třeba píšou smlouvy nebo tak, tak ta naše je taková složitá a proměnlivá.
Například já se teďka hodně věnuju takový specifický formě básní, které se říká Vionská balada. Nechci tady váš pořad zatěžovat tím, abych vysvětloval tu formu, ale zkrátka smí si tam použít na 28 řádcích pouze tři rýmy. Jenom tři, ne víc. Ještě ve zvláštním takovým jako rytmu. A to se anglicky skoro nedá udělat, jo? Protože uvědomme si, že angličtina nemá to, co má čeština, to znamená tři rody, jo, sedm pádů, všelijaký ty zdrobněliny. No, ta čeština teda dovoluje, aby ta Vionská balada se skutečně rozezvučila a jako nás brala, že jednak ta řeč je sama krásná, jednak když je ta básně dobrá, tak znovu ukazuje na to, jak je ta řeč krásná. A já jsem strašně šťastný, že jsem se narodil v zemi, kde mi bylo umožněno, aby mu mateřštinou byla právě ta čeština. Protože pro básníka to je dár moci používat tu naši řeč. A jestli máme něco společného, ono je to těžko říct, najednou se zjistilo, že co to je geneticky Čech. Jo. Tak já bych se podíval, každý z nás, kdybychom se tady rozhlédli a zapátrali ve svém rodu, tak bychom možná došli k podobným závěrům. Tak moje babička je Ruska a nějaká prababička byla Portugalka, takhle se to všechno jako tady v té střední Evropě jako míchá. Tak geneticky Čech jako moc neznamená pro mě. Ale když nakonec řekneme, co nás spojuje nepochybně, je to jazyk, že je ta čeština. My se na svět díváme prostřednictvím češtiny. My se na svět díváme prostřednictvím jazyka, který právě má ty zdrobně liny. A mnohokrát se poukázalo na to, že málo kterém jazyce lze říct něco takového jako kulatěučké jablko nebo kulatěučké jablíčko. To je přece, angličtina má stůl nebo malý stůl, jo. Table, little table. A my máme stůl a taky stolek a taky stoleček. A my vlastně vyjadřujeme svůj citový vztah ke každému předmětu tím, že i tu zdrobnělinu umíme použít. Bohužel někteří teda nadužívají ty zdrobněliny. A přesto, už je v těch zdrobnělinách se teda ukazuje to bohatství té řeči. Jo. Prostě angličtina table, little table, to mi ponechává jako jim chladným, že jo. Velmi se obdivuju pro to, co jste řekl. Kdybych uměl tak mluvit, tak to řeknu taky. Ale já marně hledám slova, i když zdánlivě jimi nešetřím. Nebude snad od věci a nebude to příliš drze, když se zeptám na váš vřelý vztah k dostihovému prostředí, zejména chuchelskému? Nedrze to rozhodně nebude, protože smyslem talk show je ptát se a tohle vůbec není něco, co by mi bylo navíc nepříjemné. Já na tu dobu hrozně rád vzpomínám a mezi těmi lidmi, kteří se pohybovali v té společnosti těch hazardních hráčů, je mnoho těch, kteří dneska mají úplně jiné životní cíle třeba. Jo. Jeden z nich je Jarda Bouček, což je dosti známý producent filmů, mnohých velice zajímavých a dobrých. A my se tak občas jako sejdeme a vzpomínáme na společně prožitá léta tam ty chuchly a on vždycky říká, tak už to konečně napiš. A já řeknu ano, na podzim, a na podzim mu řeknu na jaře a tak podobně. A to trvá už asi tak 11 let, ale já přesto to myslím vážně, jednoho jara nebo jednoho podzimu k tomu určitě dojde. Hlavně potom, co napíšu tu práci antropologickou, která vlastně se věnuje prostředí hazardních hráčů a fenoménu hazardní hry. A až to dám všechno dokupy, tak půjdu za Doboučkem a řeknu, tak pojďme dělat ten film. A na to se strašně těším, to jsem nikdy nedělal a nerozumím tomu. Z dostihového prostředí. No, tak prostředí sázek na dosti. Bude-li to dříve než za 20 let, tak se těším, že to ještě uvidím. A že ten lístek bude přijatelnější ceny do toho bičifonu potom. To ani ne, to nedoufejte. Radši doufejte v to, že pro vás nebude problémem jako obětovat teda tu sumu, kterou je za to potřeba dát, protože si myslím, že vy jste udělal tolik dobrých věcí, že není určitě problémem se zabývat jako cenou vstupenky, že ne? No a hlavně jsem vám vděčen nejenom za to, že jste dneska přišel, ale že jsem s váma kdysi udělal výtečnou fotografii a s panem Hapkou, která se skvěle prodávala, takže jsem se na vás obohatil. No tak vidíte, tak můžete trošku z toho vrátit tím, že si koupíte normálně lístky a nebudete přemýšlet, jakým korem tam proniknete na tajno, že jo? Půjdu i s pravnou čaty, jo? To jsou promataj hodně, doufám, že jo? No ne, pravnou čata. Nejsou teda slevy na děti, ale... Teprve jedno, co? Jo, protože já jsem začínal pozdě, že jo? Ale já si to snad ještě vynu... Já si vnoučata si dělám teď už sám. Ale skvělý. Pravnou čata ještě neumím. Pane Horáčku, velice vám děkuju. Velice vám děkuju. Thank you.
Díky panu Horáčkovi jsme slyšeli ryzí češtinu. Teď budeme poslouchat něco, co nás učiní ještě více šťastnými. Bude to mít i melodii. A to vám slibuju. Nepřichází nikdo menší než princezna, krásná Aneta, dívka Langerová. To je moc, co? Ty neděli, tedy příšerný rámus, jo. Oni tam mají nějaký mikrofony, kdyby hráli jen tak, tak je vůbec neslyšíme. Ne, já si myslím, že jo. Holčičko, naposled jsem vám líbal ruku ve Státní opeře, bylo vám tenkrát 19, mezi 18 a 19. Byla jste poprvé Slavíkem, nebo Slavicí? Slavicí, ano. Slavicí. Já jsem pak byl Slavicí a vzadu v šatně byly takový... Vzadu v šatně byly takový dvě stařeny, který věděli už, že budete lepší. Ty mi tam brečeli na rameni a já jsem je utěšoval. Ale pak jsem měl škodolibou radost. Pamatuju si přesně, jak jste byla oblečená, měla jste vojenskou čepici. Ano. Jo? Ano. Jo, oni se vystolili už do rakve, babi, a... Já je pomlouvám, pač jedna odmítla jít do mého pořadu, víte? Jo, tak... Tak proto. Ne, opravdu. To je smích, vidíte? Ne, jsem to... lidem k smíchu, jo? Ne, úžasné je, že vy jste ještě jako teenager, znáte ten výraz? Ano. A náctiletá se dostala na vrchol. Já se o to pokouším 75 let, ještě se to nestalo, ale vy mi máte pomoct k tomu, abych se dostal taky trošičku na veřejnost nebo na... do povědomí, jo, aby mě lidi v té tramvaji třeba útrpně nabídli místo nebo něco podobného. Já vás poprosím. Ještě jednu takovou informaci, pač nebudu předstírat, že vás denně poslouchám. Lhal bych. Já vás obdivuju jako velkého člověka, protože přispíváte na charitu nebo pracujete pro Světlušku, jestli se nemýlím. Jo? Já taky přispěl, dokud jsem na to měl, no teď už jako nepřispívám. Jo, můj portrét, ono se to ukáže, že můj portrét, prosím, ještě jednou. To je drótik, jo. A ne. Máte štěstí, že jste vyrůstala ve svobodné zemi. Ano. A že ten úspěch přišel ještě, když ho můžete vychutnat. Mm-hmm. Jo? Nebo užít, nebo ukočírovat. Jak víte, někteří, to, Elvis to nevydržel, že jo? Ten se po návratu z vojny... Jo, a vaše oblíbená zpěvačka? Moje oblíbená zpěvačka? Cizí? Tak to je třeba taková Edith Piaf. Třeba tu mám moc ráda. No, jen by vás nepustil takový osud jako jí, jo? Že by... Ne, to ne. Jak jste přišla ke zpěvu? Já jsem k němu přišla... velmi, myslím, přirozenou cestou, tak jako, že jsem prostě doma zpívala a máma si toho všimla, tak mě začala učit na klavír a na kytaru a tak nějak ještě se ségrou, takže taková domácí škola nejdřív. Počkat, vy máte ještě sestru? Ano, mám ještě sestru. A bratra? Ano. A všichni jsou muzikanti? No, tak jako, že muziku mají rádi a zpívají a tak, ale nejsou jako úplně profesí muzikanti. A opravdu se vám Edith Piaf líbí? Jo, já ji mám ráda. Zvláštní ženská. No, budíš, no, já nejsem nějak nadšen, že bych to poslouchal, ale nic. Proti Gustovi žádný deputát, nebo jak se to říká. Víte? Ano, chápu. Jak si představujete budoucnost? Budoucnost? Tak nějak spokojně. Já nevidím nic negativního, spíš samý štěstí. Já to jako šinu tím pozitivním, tou jste pozitivní... Jste šťastná povaha. Ne, vážně, tak to neskažte, prosím vás. No to já se snažím si to zasloužit tady, že tady můžu existovat. Jste skromná. No to já myslím, že jo, ale tak ať soudí ostatní. Já soudím, že jste skromná. I když jsem vás viděl párkrát v životě, kromě toho nádherně zpíváte a já vás poprosím, bude to vaše vlastní věc? Ano, tak jakože hudba a text k tomu složil pan Filip, nebo pan... Filip Horáček, tak kamarád. Jsem unesen a jestli dobře počítám, ano. Tak na scéně jsou tři dívky. Čekáte holčičku? Ano. Tři dívky a jeden mláděnec. Ano. Velice vám děkuju. Taky děkuju. Sliboval jsem, že to bude žrádlo a taky, že bylo. A
Jo, zůstanete ještě chvíli? No, jo, klidně, já se budu řídit vašimi pokyny. Teda jakože do nějaký jsem... určitý míry. Jo, nebojte se, ne. Jsem starý a vyšeptalý a stejně už si nemůžu nic dovolit. A tak, ještě hačí. Ještě. Pán si musí sednout, až když dáma sedí. Víte to? Jo. To víte? Ano. Znáte mnoho věcí. No tak jako vzdor to vašemu... se učí ve školách. Tohle vás učí ve škole? Ano, občanská výchova. Kdysi dávno. Za mýho mládí byl jenom socialistický striptease. To bylo střepat holinky a vyhnout rukávy. Tak teď se učí i společenská výchova. No já mám dojem, že stále ano. Já už jsem teda do školu dodělala, ale... A vy máte velkou kázeň. Chcete dál studovat? No, jako ráda bych někdy v budoucnu, ale teď bych se ráda věnovala muzice, protože já jsem hodně dlouho jakoby se snažila dodělat tu školu, teda tu střední školu ekonomickou, protože... Jste ekonom? Ano. Střední ekonom. Střední. Já jsem měl známost s vysokou ekonomkou a to dopadlo špatně. Ne, ale špatně, já si říkám, že to střední asi... to ještě jde. No, ale každopádně mě do toho vlítla ta soutěž. Superstar. První soutěž. Ano. Vlastně nebyla, vy jste už měl nějaký rozjezdy pro hvězdy. No to jo, a to jsem byla, to bylo ještě jako v dobách, kdy mi bylo tak 14, tady to už bylo, když mi bylo 17, už jsem byla na střední a právě jsem tu školu se snažila nějak dodělat v rámci toho, že musím dělat taky tu muziku a to, takže teď bych, jako teď si to užívám, že tu školu nemám a že se můžu plně věnovat jenom tomu, co mě baví. Ve vašem případě, kdyby lidi slyšeli jenom hlas a hudbu, tak by to stačilo. No my jsme to zkoušeli tady to dokonce. My totiž máme nějaký projekt právě s tou světluškou, kterou jste zmiňoval. Ano. A to je kavárna pod mě. A tam právě vždycky obsluhují nevidomí a my jsme tam už několikrát hráli po té tmě. A je to teda neuvěřitelný zážitek i pro nás, i pro ty lidi kolikrát, protože nám to teda říkají. A je to hrozně zajímavý slyšet to jenom tak jakože hudba. A nevidět. Zpívala jste překrásně. Děkuju. Ne, opravdu. Já vás... Děkuju. Já si vás koupím. Jo. No, myslím... Destičku. Já to chápu. Destičku, ne, no. Opravdu. Anet, řekněte mi, minule jsem vás viděl velmi plavovlasou a tak dále. A samozřejmě máte právo ze svým image, se tomu říká dneska, ano. Dělat, co chcete. Hledáte něco. Já tak jako hledám a myslím si, že těch možností je tolik dneska, že nevím, nemám jako zábrany vůbec něco měnit. Teď jsem se teda na chvíli ustálila, už konečně jsem se trochu uklidnila, protože tam to předtím byly opravdu extrémy, že to bylo z bílý barvy do úplně tmavý a tak a z krátkých vlasů do dlouhých a copánky a dready a všechno jsem měla. Takže myslím si, že jsem se tak jako teďka ustálila i s tou, jako v rámci i té nové desky, že jsem tak jako chytila novou etapu svého života, tak v tom se cítím dobře, takže teď to zase chvíli měnit asi nebudu. No, vypadáte pořád velice mladiství. Jo. Jako holčička. Ne, no to je hezký. Ale vy jste mladistvá a jste holčička, jo? Já myslím, že někde ve Spojených státech do 22 se nenalejvá, tak vám by už nalili, ale vy zase... A prozradíte mi, co tam je? No tam je voda, prosím. Voda? Přísahám. O tom už jsem slyšel. To, někteří lidé to pijí. Ano. Třeba to je tak jako takový... Kapr nebo... Někdy něco, se to pije, no. Něco takového. Já to teda piju dost často, tak ale... Jo, ale to dobře děláte. No. Neskoušejte nic jiného. Ještě tomu, nebo to s váma dopadne jako se mnou, jo? Že? No. Že nakonec vyběhnete 8. patro paneláku a už budete zarýchaná. No, to nejsem ještě zarýchaná, ale budu. Možná byla, já budu. Už teď. Já bydlela jste v paneláku někdy? Ano, bydlela, ale mělo tam 4 poschodí. A ta, byl tam výtah? Nebyl. Správně. Hmm. Vy zamýšlíte udělat někdy dokument, ať už filmový, anebo literární, o svém životě? No tak jakože někdy v budoucnu možná, protože samozřejmě od té doby, co jsem nějakým způsobem zvítězila v té soutěži, tak ano. Od té doby se mě furt všichni na všechno ptají. A já o určitých věcech úplně neráda mluvím, protože prostě mám pocit, že se to má chránit. A tak to odděluju od té práce, takže třeba jednou, jakoby vidím to spíš, až třeba budu jako starší, až se zatím budu ohlížet, tak třeba bych něco takového i ráda udělal. To se vám dlouho nepodaří být starší. No, a mně už se to podařilo, protože já jsem byl hodně zvědavý. A kdo je hodně zvědavý, ten bude brzy starý. Ano, to je pravda. No, a mně se to podařilo, já jsem byl hodně zvědavý. Hodně zvědavý. Na vaší cestě nahoru, vy už jste nahoře, ale tak po těch vrcholcích. Vám přeju mnoho štěstí. Děkuju. A myslím moc. To
mnohdy lhu. Lžu. Ano, chápu. Lhu. Jo? Ale u vás to myslím zcela upřímně. Získala jste si mě a věřím, že celý zbytek naší republiky. Dobře, jo? Děkuju moc krát. Jo? Děkuju moc. Dívka je velmi přesvědčivá a nějak instinktivně, protože už nějaké zkušenosti jsem nazbíral, myslím, že nelže, což je krásné. Já na rozdíl od ní lžu, ale jenom ve velkých věcech, jo, v maličkosti, jo, co jsem splet, to bylo nějak jinak. Přijde teď obrovský chlapík, herec, divadelník, úspěšný dabér. Pro vaši informaci, kdo se díváte na pokleslé filmy, tak on dabuje Bruce Willise, jo? Což je takový jemný milovník. V každé ruce pistoli. Krásný a zajímavý pan Alexej Piško. Pojď, chlapče, pojď. Jak vám, drahý příteli, říkají v soukromí? Sašone, to nejsi. Ne. Lexo. Lexo. Mohu vám tak říkat? Alexi, někdy taky říkají. Alexi. To je krásné jméno. Znamená to něco? Ne. To jméno, to je jméno. To je jméno. To je pouhé jméno, ale jméno je osudem. Jaké jest, jaký pocit jest být hercem Divadla Národního? Jeden můj o hodně mladší kolega, který je takovým ještě, no, tak starším teenagerem už dneska, taky hraje dobrou muziku, v jednom rozhovoru řekl, a já to podepisuju, že Národní divadlo by mělo být vždycky jako by ta hlavní meta. Nejvyšší. Nejvyšší v tom divadelním herectví v naší republice. Já jsem měl tu kliku, že, protože už jsem taky dostal starý člověk, no, z vonkajšku to tak nevyzerá. Já jsem měl tu kliku, že v době té nejhorší normalizace se o mě docela zajímali lidi, jako byl pan Macháček, pan Šorm. A vzhledem nejsou tomu, již mezi námi, ale... No, vzhledem k tomu, že můj tatínek byl naštěstí vyloučený ze strany, tak já jsem měl zavřený dveře všude. Tady v Praze, tak jsem odešel do Státního divadla v Ostravě, kde jsem zažil nevídaných 7 let u divadla, pod vedením v plné síle pana Honzy Kačera. Šel jsem z jedné titulní role do druhé, abych se posléze, když se ta situace už trošičku jakoby uvolnila, tak abych se posléze volnou nohu vrátil v 88. do Prahy. A bylo mi nabídnuto angažmá. A v tom angažmá jsem vlastně dodnes. Čili angažmá v Divadle Národním? V Divadle Národním v Praze. No, já si jenom vzpomínám, že jsem měl tu čest pro Národní divadlo vás portrétovat kdysi. Já si na to taky vzpomínám. Jo, no. Jo. A máte dobrou paměť, už je to dlouho 2 roky, myslím. No tak to, jako mně se nestává každý den, že by přišel takový mistr jako ale vy. Ale ne, ty obrázky byly snesitelné a vy jste tam byl i se svým pejskem. Je ten pejsek stále ještě naživu? Je, teď zrovna tak asi 60-70 kilometrů od Prahy na sluníčku. Chvíli jsem přemýšlel, že bych ho sem vzal, protože jestli si to můžu dovolit tu historku tady zmínit pro diváky, tak volala vaše přítelkyně, že máte chuť vyfotit mezi těmi 100 osobnostmi i mě, což jsem si říkal, no tak dobře, jestli se náhodou jste se nesplet, ale říkal jsem, že ten den mám prostě na starosti tohohle z toho Maxíka. A přítelkyně říká, no jo, ale já mám dítě. Nesežere mi toto dítě? A nebo to dítě jeho? Nebo to, no protože já říkám, helejte se, ono je to veliký, asi tak 5 kilo a jmenuje se to Jack Russell. A ona říká, je, to se Honza úplně zblázní.
Přišel jsem, bylo to strašně příjemný. My jsme nafotili nový His Master Voice a takové věci. Strávili jsme spolu asi 2 hodiny. A když jsme se spolu loučili, protože bylo strašně příjemný, tak najednou tady pan Jan říká: pane Piško, problém. Já říkám, co pak? Já vůbec nevím, jak na těch fotkách vypadáte vy. No jo, protože já jsem fotil psa, protože byl taky malý jako já, jo? A ty velký chlapi jsou mi z duše protivní. Takže že byste tam byli jenom taková dekorace. Ano, ano. Ale dobře to dopadlo. Ano. A pořád ještě mám nejradši tu fotku, jak je tam jenom vaše ruka. Já, ano. Jo? Je to na zadní straně. Jo. A teď mi vyprávíte, já jsem to tady už předeslal divákům, o vašem dabování Bruce Willise. Prý jste nesrovnatelně mužnější, protože on prý má ženštilý homosexuální hlas v originále. Já si myslím, že to až tak velký rozdíl není. Byla to velká náhoda před zhruba 15-16 lety, kdy vybírali představitele pro seriál, tady to pojmenovali Měsíční svět, v originále Moonlighting se Sybil Shepherd, a ukázali tedy na mě, musím říct, že jsem se nikdy v životě tak nenadřel jako u tohoto seriálu, protože to byly 50-minutový díly, vytáčky s Dášou Čárovou. A on tam, jestli si vzpomínáte na ten seriál, to byly 2-stránkový monology, kde měnil tempa, takže tam se dost často stávalo v tom studiu, že lítaly mikrofony z mý strany, pak jsem se uklidnil, všichni byli v klidu. No a tak nějak mě ten člověk začal hrozně konvenovat. Jeho nadhledem, jeho stylem herectví. Já říkám jednu věc, když jsme dělali 4 Smrtonosná past, tak jemu se dá odpustit, on je na tom tak, že se dá jemu odpustit, že tyrákem zničí letící stíhačku. Jemu se to odpustit dá. Dá se tomu věřit. Dá se tomu věřit. Ale osobně jste se s ním nesetkal. Ne, já dost od sebe odrážím ten takový ten tisk, který lidi bohužel hodně kupujou. Když tady točil Hartovou válku, tak jsem těch telefonů měl X, když se s ním uvidím, ale přiznám se vám, že bych z pozice českého herce, pokud bychom nebyli spolu zrovna na Vysočině na Houbách, tak netuším, o čem bych si s ním povídal. Jste houbař? No tak tam jsme si tak trošku rovní s tím Willisem, jo. On je houbař? Já nevím, třeba taky. Ale když tady končil Hartovou válku a poslal svým vlastním privátním s letadlem pro kapelu, aby tady zahrál, tak já neříkám, že jsem na tom moc špatně, já jsem na tom docela dobře, ale tam nevidím. Alexej, co vám říká slovo principál? No, to je strašně hezký slovo, je to hrozně zavazující slovo. Já myslím, že asi narážíte na něco, co jsem si v životě řekl, asi kolem toho 90. roku, být závislým hercem na českém malém písečku je skoro sebevražedné, a já mám rád, když člověk zanechá nějaký stopy po sobě, tak jsem se snažil nějakým způsobem věci posouvat dopředu, čili co si strašně považuji za opravdu velký úspěch, že kdysi dávno jsem seděl takhle u konzulu a vymýšlel název pro jednu letní akci. A ta akce je dneska kultovní a jmenuje se to Letní Shakespeareovské slavnosti. Poté jsem asi 4 roky docela příjemně si šéfoval v Liberci a mezi tím jsme si vytvořili další společnost a dnes už 4. sezónu hrajeme divadlo na soukromé scéně, bývalé divadlo Jiřího Grossmana, dnes divadlo Palác. Ano, vím. A já jsem přistoupil na to, že mi tam píšou umělecký ředitel, čili vlastně ten principál. Souhlasíte se mnou, že milovat je prýmá, že nejlepší je to se ženskou? Ano. Děkuji vám.